Čaute lidi, dneska vás vítám u zase nějakého toho modpacku. Ale jaký modpack to je dneska? Dneska je to modpack zvaný Lucky Blocks. Takže a dneska se my podíváme na to, co padá nejčastěji z Lucky Blocků. Ale i když jsem říkal, že to budu točit sám, tak tu máme kravičku Milku. Ahoj Milka. Ahoj. Pozdravíš do videa? Nemáš mě ráda? Milka je moje jedna kamarádka, která dělá čokoládu, vidíte? Už se z ní dělá čokoláda. Ona nedělá mlíko, ona dělá čokoládu, víte, ona je speciální kráva. Takže diamantové brnění mám proto, když jsem jen nahoru spawnul nějaký mob. Ještě totiž Lucky Block jsem žádný mob neviděl. A ano, to je jedno, takže jdeme na to, takže jdeme se podívat. Takže podívám se, co nejčastěji padá z Lucky Blocku, takže TNTčko. Tak to mám moc použít nakonec. A zkažené maso. Čestka. To si tam schováme. A diamond boty. Spadám diamond boty. Diamantová. Toto teďka spadne to tedy. Zase. A book. No, dobrý. Aha, spadne nám něco jak základní čestka v podstatě. A spadne na, začne padat klej. A na vrchu spadne diamantový blok. Koně. Takže toto bylo ještě horší než koně. Jsem nečekal. Docela nečekaný to bylo, vezmu si jenom diamantové brnko. Fail. Tak kde je můj meč? Tam vidím botičky ještě. Možná to zůstalo na vrchu. Jo, tam je moje nožičky vidím. Tam vidím můj mečik. První si jdeme teda pro mečik a pak to celý odpálíme. Máme 8 TNTček teda. Takže máme mečik a je kasi. Je to tak, že je to docela dost velký výbuch. Řekl bych, že tohle není klasické TNTčko, jich tady tak 3-4 TNTčka. A nemuselo to být takový výbuch, takže teďka si tady pravíme cestu, no budeme to kopat z dola. Máme krumpáč. Ještě podíváme se sami. Jasně. Proč ne? Help, help, help. Yes. No, co je? Book. Diamantový armor. Musím přežít. A vysí na tom celé lidstvo. Nečekal jsem, že se spraví tohle. Horší věci spravit už snad nemohla. To ne... Ty Lucky Blocky. Jo, proč se mu říká Lucky Block? Teď to přináší jenom smůlu. To je fail block třeba. Je. Ale aspoň nám to vykopalo. Aspoň budem dead. Bla bla bla. A co, tak jsem umřel, a co jako? Závidíte? Vy ti držíte tlamy. Máte správnou věc. Koně, ale i když umřu a nevybouchnu. To mě zajímalo, kam ta lava teče, jestli jenom jeden blok potrufám, že mi nic nespadlo do té lávy. To by byl naštvaný. Takže teda nečekal jsem, že se mi stane tohle. Čekal jsem spawnutí třeba Vajtra, na to jsem třeba čekal, nebo Creepera, ale ne, že by vybuchly TNTčko, že na mě spadnou nějaký clay bloky. A ještě zdrhám. Takže to zase může například. Ta čestka se mi spanula ve 3. Obsaž. Často padají věci po 8. Takže spanuly se mi už 3 čestky. Co mě spadne teď? Diamantový blok. Podle něj to začne hořet. Velmi dobrá věc. Co spadlo teďka? Je, tyčka, taky úplně dobrá věc, suprová. Pak si ukážeme...
No jasně, proč ne, že jo? Už druhá věc, co vybuchuje. Takže teďka všechno tenhle poslední Lucky Block rozhodne. A co to má na sobě? Diamantové enchantové brnko. Však proč ne, že? Dáme si kamere 1, protože už mě stejně štve. A rozbijeme mu hubu, vezmeme si diamantový meč. Rozbijeme mu hubu. Protože mě naštval. Doufám, že z něho aspoň něco se dropne, ale... No víte co? Já to udělám jinak. Týme set. A jo, on má helmu. Kurňa, já jsem chtěl 0. Nebo 1, 6. No, má helmu blbou. To je buk. Omlouvám se lidi za lak. Jeden nějak nejde, jo, už jo. Já chci nějak zmátit, má určitě dobrý věci. Můžu používat striké. Spread. Nemůžu striké. A ještě se podíváme, co nám tady přidávám vám to nějaký nový příkazy. Help 3. Help 4. Možná něco málo, ale o tom nevím. Ty vogo, to je úplně dobrý zombík. Třeba bys to mohl pojmenovat nějak Igor. Já nevím, mě ho nebaví se zabíjet. Tak budu ho tady ještě killit půl roku. Ty vogo. Takže zabiju ho a spadou a dropne se vám toto. Ještě jsme se teda chtěli podívat na tu posledně, tam mám svoje diablnko. Milka to přežila a chtěla jsem se teda podívat, jak hluboko to teče. Jenom jeden blok? Jsem čekal víc teda. Ale tak jako máte úžasný zdroj diamond bloku, pokud to jsou teda fakt diamond bloky. Jo, vypadá, že jo. Takže doufám, že se vám dnešní mod líbil. Každopádně dneska byl krátký. Ještě jeden si tu dáme. Ja. A teďka si tu dáme ještě jeden. Aby jsme ještě jednou si udělali z někoho srandu. Třeba ze mě si uděláme srandu, ne? Dáme 0. Juhu! Ole! To jsem ani nečekal. Takže toto je poslední Lucky Block, který jsem dostal. Jak vidíte, může vám to přinést i dobré věci. A doufám, že se vám dnešní mod líbil. Každopádně nezapomeňte dát palec nahoru. Pokud možno odběr, moc mi tím pomůžete.